Zdar se týhle, zavítám vás u dalšího geocachingu. Dneska jsme v Horce nad Sázavou, jsem tady s Michalem. A jdeme pro kešku, já vám tam dám akorát screenshot, z technických důvodů vám tam dám jenom screenshot. A jenom když tak, aby nebyly nějaký neschody, jdeme pro kešku zámeček 2 Horka série. Jo. Jdeme teda pěšky. A mně došlo kafe. To všechno vyklastal. Jakou dobu ještě poběžíme asi. Kde krát chodíš v trávě? V trávě je... Žus! Žus! To nebylo na spál. V trávě jako moc rád nechodím, ale abych vás zase neokradl o to, jak to tady vypadá. Tak vám to trošku našteluju. To nebylo na spál. Jo, takhle. Jinak, tenhle ta série geocachingu má celkem úspěch, jsem za to rád. A jinak chci vám poděkovat, strašně moc poděkovat za 50 odběratelů. Těším se, až bude stovka. A co budeš žrát ty? Hádám, že bude za chvilku a jelikož pojedu do toho Turecka. Jo, tyto video vydám ještě předtím, než pojedu do Turecka. Možná. Určitě. Možná. Určitě. Možná. Určitě. Možná. Takže udělám nějaký speciál za 50 odběratelů. Co budeš jíst? Buď udělám nějakou challenge, nebo něco vymyslím snad. Tamhle někdo čmoudí. Tak dlouho tam dojdem. No, to už 400 metrů. Dobrý. Takže tak 5 minut. 8 minut můžu ještě natáčet. A já mám mokrou botu. Oh, dobrá je. Já to vezmu radši takhle. Dej to víš. Ještě. A nech to takhle. Proč? Dobrý. Ty jsi vošklivej. To jak věděl. Ty ošklivej. Jinak natáčím. Dej to víš. Ne, tak ne. To už ti na to neskočím. Dej to víš. Jinak. Natáčím ono se teďáku. Ne. Jinak, natáčím takovou lepší kamerou. Není to kamera, je to foťák, takže natáčím foťákem. Není to mobil, takže byste měli vidět něco výraznější obraz. Nemělo by se to v nějakých zásekách rozmazávat. Včely! Kaštany! A výhled! Potom, že já točím všechno, jo. Hele, tamhle si kupte časopisy, jo. Mají otevřen, tamhle. Mají otevřeno jednou za rok. Tady jo. Noviny, časopisy. Čekaj, já si to otočím. Co děláš? Točím... Tačíš si sejmout strom? Ne, točím kaštany. Jaký tady hezky rostou. Jenom desu. Udám si to. Ježiši, tady někdo pršlapnul krtečka. Ne, to je lohostá rosta. Ježišmarja. Když to je jediný, kdo tady smězíš. Chudinka. Tak co ty víš třeba, že to nebyl starosta, třeba to byl nějaký chuligán, že? Ach jo. Nikdo jiný auto nedostal. Oni neumí prostě dávat bach na ty zvířata. Ach jo.
Jo? Jaká je napověda? Ještě mi neček. Napovědu totiž screenshotník. Otvor ve zdi ve starém stavení určeno pro leváky. Jsi levák? Ne? Ne. Za půl. Já taky. Takže kde by to mělo být? Tady. Tohle. Tady někde, jo? Ve starém stavení. Ukaž. Tak, my to jdeme najít. Já půjdu takhle tady. Michal to najde. Tak, my to jdeme hledat. A až to najdeme, tak já vám dám vědět, jo? Tak. Tak byli jsme zpátky. Tak jsme to teda našli. A vypadá to teda takhle. Tenkrát jsme si v ruce zapomněli tušku, takže jsem tady trafil zelený. Takže zelený obal, ukažte v tom je aspoň. Účtenka. Má to nějaký papír. Přeši to. Nějaký mimozemšťan z Alzy. Akorát, že potom tak... šmoula, karta ty... Magic, bojlíska a odznak geocaching. No to tam někdo dal, to... ale tohle si přišel. Skrýš pro hru, kde už je mnohem než našel situač, úmyslně či náhodou. Proč je to trochu, co se tady dělá tato skrál, se všichni tady maličko směš uvnitř, celosvětová hra. Jo, ty máte napsaný přímo, co to je tam geocaching. Tak, Michal to jde zase schovat. Kdybyste si tu hru chtěli zahrát taky, tak odkazy máte v popisku videa. A my se uvidíme u dalšího videa. Já počkám na Michala, ať jde se taky rozloučit. Michale! Tak, dobrý? Uvidíme se u dalšího videa. Zatím se mějte. Zdarec! Čau!